kamaráta dneska tady bude a omlúvam se, že nebudou moc editovaná videa, ale budu se o něj víc snažit. Takže mi píšte otázky, budu dělat ASK, vím, že to není originální. Omg, čo to bylo, půjdu se tam kouknout. Dobré ráno, čuráci! Čuáky. A čo to je? Asi zavolám policii. Konec videa, dejte like a já se budu těšit do dalšího videa, zatím čau.